pročtěte si pečlivě tenhle seznam, abyste věděli, čím malinko můžete tu spolupráci usnadnit. Já normálně jsem lidem přestal věřit vlastně a teďka vlastně jsem se otevřel, protože jsem věděl, že tam je ta šance pro ní, ale jsem to rád, že vlastně si můžeme navzájem uvědomovat. No, můžeš? Trošku. Jo, výborně. Se svým mentorem taky trpělivost. Protože i váš mentor je jenom člověk a někdy, než pochopí, co vlastně vy mu sdělujete a než mu vlastně dojdou všechny souvislosti, tak potřebuje taky trochu toho času. Čili i ta trpělivost, kterou tady Amerika zmiňuje, je velmi důležitá.